Takže zdravím všechny lidi, kteří zabloudili na můj kanál. Já jsem Parodis, teďka nyní natáčím ze serveru Game Team a mohli bychom si zahrát nějaké ty minihry. Takže nevím, čím mám započít, protože to totálně začíná. Tak třeba si zahráme ten Sky. Varuju, jsem totální noob, takže jestli vás to zajímají nějaké ty rage, tak to zůstaňte, jestli ne, tak můžete v klidu odejít někam jinam, je to vaše věc, já vás tu nedržím. Tak, čekáme. Na chvilku tu stopnu a jak začne hrát, tak se uvidíme. Tak, hra začíná. Takže... No, také věci jsou se nikdy neví. Tak, to se bude hodit. Máme luk a šípy, takže bychom mohli zautočit na to, kdo tu pytlí vedle nás. Aha, dobře. Dobře to taky. Jsou pro. Dobře, jeden je out, zbývá 10 hráčů, au. Dáme. Nejsme žádní nubové. Dobře. Tak toho jsme pěkně zazdíli, pokračujeme tady tímhletím. Auweis. Neutíkej, já tě chci zastřelit. No, tak nic. Tam ten měl šípy, takže se tam zajdeme na návštěvu. Proč ne? Zajímá mě lidi. Jestli vás zajímá tady toto, hraní takových miniher, tak mi napište. A pokud máte nějaký nápad, co bych mohl natočit, tak taky napište. Můžete oboje. Co jsou ty věci? Super. Takže, já mám celkem strach z toho, co tam byl uprostřed. Zbývá nás tu 4 hráčů, tak já doufám, že toto dopadne trošku dobře, protože jsem ještě v té mapě nevyhrál. V těch Skywarsech, nebo mi to nějak extrémně nezajímalo. Shit. To bylo šklivé slovíčko. Tak, tyjo. Výbava, protection 1. S kerama myslím, že je větší damage, tak si tu vemu. Tak. A hele. Nech to bejt. Nech to bejt. No, mi to ukradl. To se dělá? To je šklivé. Co to je za potion? Regeneration. Tak to se nám bude hodit. Tak, shit, někdo po nás střílí. Skeleton to není. Aui. Voui. Jo, tak je to máma. Tam je. Ne, ten nás neodstřelí. To je jeho skeleton nebo co? To? No, tak jdeme na něj, zabijem ho. Nic se neviděli. Tak já to stopnu a počkáme si další hry. Tak začíná nám tu další hra, dívám se, že to je nějaké akaciové, suché městečko. Nebo nějaké Islandy prostě. Peřínky. Čijo, tak se nechal šipy máme, ale luk bude problém. Jak se dostaneme? Jsem si říkal, že mi tu něco chybí. Tak jo, to jsem potřeboval. Nejdůležitější předmět k životu.
Co to? Vidíte to samé, co já? Pokud jste to viděli, napište do chatu, pokud nevíte, co se to bylo, podle mě nějaké lagy. A teď to mohl být hacker, takže těžko říci. Nechal tu pár krumpáč. Pokud toto vidíte, tak by... Co? Tyjo. V životě jsem takové věci ještě neviděl, Minecraft hraju 2 roky, ale že by takhle byla otevřená. To se mi líbí. Tak dívejte. Moje skilly osvědčené a super. Parodies vyslal hráče na výlet do Voidu, super. Doufám, že si ten výlet pořádně užil. Myslím, že výlety jsou celkem drahé. A máme hodně šípu, takže můžeme někoho totálně zabombardovat. Kolik tu zbývá hráčů? 3. A tam je jeden, tu je druhý. To se netrefím ani jednou. Pojďte. Pš. Ach jo. Myslíte, že je naraněný pořádně? Měl jsem totální výhodu. Měl méně HP jak já. Měl jsem aj celkem lepší brnění. A dívejte, prostě mě zabil. To nejde, to není možné. Takže 2 faily za jedno video. Se ještě podívám, jak to natáčím. Dobře, 7 minut, takže můžeme pokračovat. Chtěl bych udělat takové optimální 15 minutové video a zahrajeme si tím pádem něco, co by trošku mohlo zeřít. Třeba to je toto. Server 1. A pokud jste moje video zhlédli až sem, tak vám gratuluji. Z radostí bych vám potřesl rukou, ale nejde to. Takže aspoň ahoj. Tak a jdeme se připojit do nějakého roomu a pokud to zhlédnete až do konce, nezapomeňte stisnout to tlačítko tam dole. A i palček nahoru tež. Tlačítko se nazývá subscribe. Mě to velmi pomůže a podpoří mě to ve tvorbě dalších videí, co budu z toho velmi spokojen. A pokud víte, už tam mám jedno video, to si nevšimejte, to je totální fail na mobilu a zněl jsem tam celkem nemocně, takže radši na něj ani neklikejte, děkuju vám. A my se podíváme na první server. Pokud vidíte na mojí myši, celkem mi to laguje. Mám starší myš, na nic. A my se přihlásíme oblíbená server a parkour. To zbožňuju parkour, ale tady parkoury moc jakože ani nemusím. Když tak můžete napsat, že tu jsem to říkal, nějaké ty videa, challenge nebo něco, co by vás prostě bavilo, cokoliv. Já jsem ochoten natočit pro vás cokoliv. Takže záleží jenom na vás. Pokud mě aj podpoříte, budu já se snažit uspokojit vaše touhy po tom, co budete chtít natočit po mně. A já to teďka stopnu, abyste tu nemusel zbytečně vykecávat hlasivky. Takže se uvidíme, až hra začne za těch 9 sekund. Dobře, jsme tady a já si jdu rychle pro bronz. Viděli jste, že mám tu vajíčko, protože už jsem větší level, nějaké bonusy mi to nanáší. Už, to moje. Hej, co to jaké cheaty? Já si to tu povedu naproti. A nejlepší zbraň na začátek je dřevěný krumpač, no stone krumpač bude lepší.
Tak a jdem se po... Co tu zazdil? Jdeme. Spadni. Tak to se mě trošku potrolil, no. Papa. Teďka si našetřím na nějaké to brnění a uvidíme se, ať se tu stane nějaká pořádná akce, pokud to nezapomenu zase spustit. Tyjo, tak teďka se hnedka zničila nějaká postel, takže to nevím, co se stalo, podle mě nějaký hacker. A úplně mi podskočilo srdce, jak to tu žuchlo celé. Tak a doufám, že my zůstaneme nedotknutelní. A mám trošku strach, že by tu byli nějací hráči. Kde je pistolka? Kam se schovala? Tu je. Čijo. Tak ti jedou, ten Master Grey, podle mě cheater. Ale těžko říci. Ale pokud je cheater, tak bych rád poprosil Game Team o lepší ochranu, která má. A celkem si mám strach. Dívejte, už tu běží nějaký obrněnec. Nemám slov. Toto není možné, aby mě zabili tolikrát. Půjdu OHC, teďka se tam měl nějaký démon, jak s hekama, tak Bad Pass nějaký blbec fire, mouka na tom ničil postel. To je zase nerespawnu, jak je to možné. Takže já opravdu nevím, ale Build Wars podle mě by mohlo být o trošičku kapičku lepší. Na to připojíme. Dobře, došla mi paměť, takže se vracím, jsem tady. Můžete hádat, jak dopadla běžná hra, jistě jsem prohrál. A pustíme se do tady tohleté a stále za 44 sekund, takže to zase stopnu. Dobře. Pokud to nebude vadit. Dobře, jsem tady, mám postavit fotbal. Takže to... fotbal. Takže uděláme bránky z Cobwebu třeba, jak jinak. A musíme si to nějak vyměřit. Já udělám grasové hřiště. Tak pěkně, tak. Přesně tak. To bude asi střed, takže udělám tak. Tak pěkně si to odměříme, ať je to rovnoměrné. Tak. Všade mám ten Cobweb. Tu je. Tak a pěkně to uděláme bránku. Hlavně mi nějak, jakože neříkejte, že neumím stavět, protože mě i tak moc stavení nejde. A jestli toto vypadá jako bránka, tak doufám, že se vám aspoň trošku bude líbit. A doufám, že se bude líbit i těm lidem, co toto budou oceňovat, protože jestli ne, tak mě pak naštvou. Tak. Mě tu vadí to lístky strašně, nechápu, že se spavnout strom. Z čeho bych měl udělat ty bílé čáry, co to tam jsou? Počkat, tu jsou koberečky. Fotbalové hřiště, nějak fotbal nefandím, takže doufám, že to nebude jako hokej. Tak. No.
nebijte do mě nijak, já se v tom fakt nevyznám, takže tak, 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 a já, z čeho bychom mohli udělat míč? Míč, no. Sněhokouli tam dát nemůžem, takže milk bucket. Já fakt nevím. Co bychom tam mohli dát? Nějakou tyčku nebo něco, prostě něco kulatého. Nevíte, co je v Minecraftu kulatého? Pokud víte něco lepšího, co je v Minecraftu kulatého, tak mi to napište, já to příště použiju. To ani nejde. A doufám, že to příště posadí nějak lépe. Že bych tu vrazil nějaký efekt. Třeba tu hodně. Jak nemám. Dobře, co po nás, abychom si platili, což já nechci. Používej HM. Nemáš na to opravní. Dobře, nemám opravní na nic. Jak bych to mohl vylepšit? Já už to nechám tak. Dobře, pokud se vám toto video bude líbit, tak mě oceňte lajkem, budu hodně rád. Zkuste mi třeba poslat nějaké ty jak se tomu říká. No teďka to nebudu řešit, v příštím videu vám to řeknu, pokud nějaké někdy bude, víte. A ještě budeme oceňovat, co tam vykonali druzí lidé. To je dobré, to se mi líbí. Ale teď si musím nechat něco, abych mohl třeba vyhrát, tak tam dáme jenom ten železný jako. Ale to je pěkné. Proč mi to nenapadlo? Snaha se taky cení. Víte, jako není to nějaké obří hřiště, ale snaha se cení. Nikdy nedávejte tady to ošklivé, snaha se cení a toto je fakt epické. Ale nějaké ty bodíky si nechám i pro sebe. Takže. Proč tam všichni napili udělat tady ty panačky, proč to mi nenapadlo? Epické. Dobře, takže teďka hlavně na YouTube, do chatu nespamujte nic, že jsem to tam totální noob, že jsem to ponubil, takže to je strašný to nechápu, ale snaha se cení. A něco tu stavěl, 1-0. To je podobné tomu mému. Tak. Na to by si fotbal a jít zahrál, jakože v pohodě, ale proč by do Minecraftu nemohli přidat třeba, že nějaký míč nebo něco, víte? Třeba lidi si hrajou a tak. Tak by se třeba mohlo nějaká minihra, třeba jako fotbal. Snaha se cení, jako vždycky prostě. Doufám, že aspoň budu v nějaké té vítězné tabulce, že jsem to trošku nějak udělal. 19. Dobře, děkuji za zhlídnutí, dneska to byly samé faily jako vždycky, takže doufám, že budu mít více štěstí do příštích videí. A nezapomeňte, jak jsem říkal, stisknout to tlačítko, to kouzelné tlačítko se jménem subscribe a dát si tam ten zvoneček, abyste věděli o každém mém novém videu.
pokud dáte like, bude to jedna výhra pro vás i pro mě. Pokud dáte dislike, tak dáte dislike, nic se nestane, pokud si vás nenajdu. A já se budu s vámi loučit a nazdar.